podvečer, dámy a pánové, zdravíme Jižmost a máme radost, že jste tady s námi. Vítejte. Dobrý večer, ještě jednou. Krásné, dobré pozdní odpoledne, sváteční odpoledne. Jsme velmi, velmi rádi, milí přátelé, že můžeme být po 4 letech na tomhle nádherném místě. My jsme museli hned, když ten příjezd byl takový narychlo, dramatický, ale dopadl, tak jsme museli okamžitě srazit paty, smeknout klobouky a říct: páni, teda to se povedlo. My jsme to byli před 4 lety, jako v rámci covidového 2020 roku, kdy vlastně tady možná to byla jedna z posledních příležitostí tohoto roku, myslím, že to byl říjen, a my jsme zase mířili do karantény, mířili jsme do útlumu a tohle pro nás byla velká vzpruha, že jsme tu mohli být a vidět vlastně v jakém stavu byl ten prostor. Po 4 letech neskutečná nádhera, naše velká radost z toho, kam jste vy všichni ten nádherný prostor posunuli. My už v tuto chvilku musíme poděkovat obci Kněžmost, samozřejmě farnosti, že nám zachovala přízeň, že v nás znovu věří a my z toho máme radost. Zvláště radost máme z toho, že se potkáváme v tomto magickém, nádherném čase.
Protože Vánoce nám všem dávají spoustu příležitostí. Podat si ruku, obejmout se, políbit se, něco si popřát. To všechno v ten všední den nás jakoby míjí, ale ty Vánoce přeci jen nabízí příležitost. Zpomalte, zastavte, usmějte se jeden na druhýho, zaspívejte si. O tom všem to, doufám, dnes podvečer bude. No a my to vezmeme z gruntu od začátku. Tahle ta píseň, kterou vzpomeneme v tuto chvilku, není typicky vánoční, když ní byla natočená v dávných letech takzvaná televizní písnička. Dneska by se dalo říct klip. Ani nevím, proč byla ta televizní písnička vánoční, ale píseň je to nádherná, světová, velká. V originále Elvis Presley, u nás doma, tehdy v Československu, Karel Gott. Pár havraní, co má. Chce poznat, něžnost, chce začít, cesta
Kdyby to dál, já věc, zkrátka pec je plán, že by tak žít cesta